Nemáš to, nemáš sebe až těch veštěry, ne? Nemá zaplovaty. No. Jo, zase něco trefil, dívej. Drž to! Ne, drž to! Škoda. Dívej se na to, vole! Bomba! Bomba! Hej Ivo, ty vždycky každého tam pošleš, ty vole. To je hrozné toto. Ty jsi hrozný. Toto, tady to bylo, tu. Hej, klakson, přezuň mu to, vole. Takový hajzlí, vole, jak jsme to tu lenku poslali.